Já jsem Filip Štafa a povím vám něco o takzvaném růžovém JavaScriptu. Já jsem dřív dělal v .NETu, C-Sharp, F-Sharp a teďka jsem přešel do nové firmy a tam se samozřejmě používá Node.js, protože firma, která nepoužívá Node.js, jako by nebyla. A měl jsem s tím trochu problém, protože jsem s tím JavaScriptem nějak nebyl schopný pracovat. Měl jsem pocit, že mikroservisy vznikly kvůli tomu, že v JavaScriptu, když napíšete nebo když v JavaScriptu cokoliv napíšete a potřebujete to změnit, tak musíte prostudovat celý kód, abyste věděli, co všechno to může ovlivnit. Naštěstí teda v té firmě přijde mi, že lidi, co dělají JavaScript, nemají rádi TypeScript, nevím z jakého důvodu. A já jsem měl tu výhodu, že jsme vznikli jako nový tým lidí, kteří neměli žádnou zkušenost s Nodem ani s JavaScriptem, tak jsme si řekli, že prostě budeme dělat TypeScript. Tak. Než se začneme bavit o tom, co vlastně TypeScript je, tak je potřeba nějaký jakoby social proof, že to je smysluplná nebo nesmysluplná technologie. Je to něco, co vzniklo v Microsoftu. Vytvořil to člověk, který byl zodpovědný za C-Sharp a dřív i za Turbo Pascal, takže se vytvářením jazyku má docela dost zkušeností. Je 5 let starý, teďka si týden dozadu měl narozeniny. A je docela zajímavý, jako že ten jazyk je na Stack Overflow hodně populární a vlastně i docela na GitHubu. Jo. Další věc, to by se dala říct, a nevím, jestli je to pozitivní nebo ne, že to používá i Angular, ale ukazuje to, že i jiné firmy, které si chtěly původně dělat svůj vlastní jazyk, tak se rozhodly, že vlastně TypeScript splňuje jejich požadavky. Tak, o co se jedná? Je to statický jazyk, je kompilovaný do JavaScriptu. Je to superset JavaScriptu, to znamená, když vezmete nějaký validní, ne úplně 100% zprasený JavaScript, tak je to validní TypeScript, to znamená, když chcete taky používat TypeScript, tak první, co stačí udělat, je, že změníte koncovku z JS na TS. A co je tam zajímavé, je, že to má rychlejší adopci nových feature. Například async await vzniknul původně v TypeScriptu a potom později se to dostalo do JavaScriptu a vlastně i teď, když se nové věci dostávají do JavaScriptu, tak většinou se dostanou do TypeScriptu dřív. Tohle to se samozřejmě dá říct věcmi jako je Babel, ale v TypeScriptu máte tu výhodu, že vlastně dělá spoustu věcí za vás, že nepotřebujete dávat dohromady spoustu dalších věcí na to, abyste vygenerovali svůj výsledný kód. Tak, v TypeScript, co jsem slyšel, tak původně TypeScript měl být něco jako ECMAScript 6 a neměly tam být typy a ty tam potom nějak dodatečně přidali. Nevím teda, jestli se během té doby změnil kódový označení nebo ne, protože TypeScript bez typu by asi vypadal trošku divně. A cílem TypeScriptu je, aby co nejlíp spolupracoval s JavaScriptem. To znamená, typy jsou tam něco, co můžete přidat, nemusíte. A v případě, že je používáte, tak kdykoliv se můžete rozhodnout a říct kompilátoru, že vlastně vy víte, co děláte a že vás má nechat na pokoji. Typy jsou tam teda volitelné a jsou inferované. Tady máme příklad toho, co všechno se dá udělat. To znamená, mám tady nějakou funkci, která bere string. Teďka řeknu, že ten string vlastně je any. Any znamená, že kompilátor vlastně přestane cokoliv dělat a můžete a chováte se k tomu, jako kdyby to byl JavaScriptový objekt a přijdete o jakýkoliv autocomplete, jakýkoliv napovídání, jakýkoliv kontroly, ale můžete dělat, co chcete. A potom samozřejmě to můžete zpátky castnout. Je to něco jako když ve staticky typovaném jazyce uděláte něco jako castu object a potom castu něcokoliv, což můžete udělat. A ve spoustě jazyků to nedává smysl, ale v JavaScriptu tím, že nebo v TypeScriptu tím, že chcete používat JavaScriptový knihovny, tak kolikrát prostě ten kompilátor neví tolik jako vy a vy mu můžete chtít pomoct. Tak. Takový porovnání, co všechno, k čemu jsou typy nebo netypy dobrý. Spousta lidí říká, vlastně typy nepotřebuju, protože typy jsou něco jako takový další unit testy, já mám dostatek unit testů, takže čemu bych to potřeboval. Typy jsou zajímavý na to, že mnohem líp vám ukážou, kde je nějaký problém. Tady mám jednoduchý příklad, mám funkci add, potom mám funkci increment, která funguje tak, že použiju funkci add a potom tam přidám něco jako objekt, tady je to chyba samozřejmě, a potom nějakou komplexní funkci, která tyhle ty dvě věci dává dohromady. A mám na to nějaký test. A teďka, když se podíváme na to, kde vám, v případě, že používáte typy, tak TypeScript a vlastně i Flow vám řekne, že chyba je tady v tom místě, protože se snažíte volat funkci, která bere dvě čísla a dáváte tam objekt. V případě, že budete používat něco jako Flow, což je, který funguje na tom principu, že udělá analýzu toku dat a na základě toho, co jsou vstupy, odhadne, co ta funkce používá. Podobně a líp funguje třeba Haskell, F-Sharp. Ale tady nastane problém, že Flow vám řekne, že tohle je jako správně, protože tohle je jediný vstup na základě jeden ze vstup, nebo tady jsou dva vstupy a na základě nich Flow řekne, jakoby, co si myslí, že funkce add bere. A v tu chvíli se vám nemusí zobrazit tohle jako chyba, ale může se vám zobrazit tohle jako chyba, že sčítáte třeba číslo a objekt. To znamená, že ta chyba se vám objeví někde jinde, než byste chtěli.
A v případě, že používáte unit testy, tak samozřejmě máte smůlu a vůbec nic se nedozvíte. Takže to je něco, co je potřeba vzít potaz, když člověk si říká, jako jestli typy jo, nebo typy ne. Samozřejmě tím, že jsou tam typy, tak veškerý typový jazyky mají mnohem lepší tooling. Máte tam autocomplete, máte tam nějakou kontrolu. A co v TypeScriptu existuje, je jazyková služba, která vlastně slouží nejenom na to, že vám to skompiluje, ale slouží na to, že vám umožňuje například dělat nějaký refactoringy. Teďka nedávno tam přidali například nějaký rename refactoring, extract method, mají tam potom nějaké další věci, jako nějaký quick fixy. Což jsou věci, které drasticky zjednodušují potom používání toho jazyka, protože když ho chcete používat v nějakém editoru, tak nemusíte v tom editoru dělat všechny chytristiky, ale můžete jenom na základě komunikace s tou jazykovou službou něco udělat. Podobně například funguje C#, ten je mnohem dál, kde taky máte jazykovou službu, která dělá pořád větší refactoringy a která taky vám umožňuje psát vlastní pluginy a vlastně na základě toho si to modifikovat, jak potřebujete. Tak, TypeScript má strukturální typování. To znamená, že když dva objekty mají stejné property, tak je to to samé. Moje první zkušenost s TypeScriptem byla, že jsem chtěl naimplementovat interface a půl hodiny jsem googlil a přemýšlel jsem, jak to udělám, protože jsem byl zvyklý ze C#, že implementace interfaceu znamená, že vytvořím nějaký objekt a řeknu, že to je implementace. Tak samozřejmě jsem nic nenašel a vypadá to, že jsem asi jediný tak hloupý člověk, který ho napadlo se něco takového ptát. Protože tím, že je tady strukturální typování, tak všechny tyhle ty věci jsou vlastně ekvivalentní. Definuju objekt, který má name, a jedno, jestli se to jmenuje person, book, ale tenhle objekt to obojí implementuje. Jo, je tam něco takového, ale je to jenom jakoby kompilační check. Není to runtime check. To znamená, že... Že ten Sofie je vlastně JavaScript to kontroluje za běhu, ty dokážeš kontrolovat proti klase, ale interface je čistě typová věc, takže nemůžu udělat instance na interface, protože ty věci, které jsou typové, jsou jenom v compile-time, když to instance je runtime. Tam píše vlastně a v podstatě to je jako funkce, která se podívá podle té struktury, je to ono? Tak, co tam funguje, jsou union typy, protože na to, aby to nějak dobře fungovalo s JavaScriptem, tak v JavaScriptu, třeba když se podíváte na jQuery, tak do argumentu jQuery můžete dát úplně libovolnou věc, můžete tam dát, já nevím, myslím si, že není něco, co by se tam nebyli schopni dát. String, objekt, číslo, cokoliv. A to je něco, co právě v tom TypeScriptu taky chtěli udělat. A funguje to tam pomocí union typu, to znamená, máte typ, který může být víc různých typů. Na co se to taky dá používat, je, že vlastně máte něco jako enum, to znamená, tady si vydefinujete, že bar 2 je buď jedno z těch věcí a ve chvíli, kdy potom máte funkci, která potřebuje objekt typu color, tak tam máte typovou kontrolu, že jste tam dali jenom jeden z těch tří správných stringů. Tak. Další věc, co tam je, jsou nullable typy, což je něco, co je docela užitečný. Teďka se to pomalu začíná dostávat do jazyku, je to v Kotlinu, v C# se plánuje taky, že by to tam někdy zkusili dát. V TypeScriptu to vlastně byla jedna z breaking changes, protože byl TypeScript 1 a potom TypeScript 2. A jedna z těch věcí tam bylo, že máte nullable typy. A to znamená, že tady třeba name můžu dát jenom string, nemůžu tam dát null ani undefined, zatímco middle name je optional a můžu to nebo nemusím to říct. Použít. Jak to tam funguje, je, že tady mám příklad funkce, která bere buď string nebo číslo. A jak to funguje, že TypeScript jakoby ořezává ten typ postupně, jak procházíte ten stavový strom. To znamená, tady na začátku je padding string nebo číslo. A nějak si to tady ořeším, z té funkce vyskočím. A teďka to ví, že tady v tom bloku, díky tomu, že číslo už to není, tak to může být jedině string. To znamená, že to docela pěkně jakoby takhle se s tím pracuje. Tak. A co je taková úplně úžasná magie, to mě dostalo, jaký of operátor. V JavaScriptu vlastně můžete k objektu přistupovat buď tak, že je to pomocí tečkové notace nebo pomocí závorek, to znamená, že dynamicky přistupujete k objektu a řeknete, že chcete přistoupit k této stringové propertě. No, kde se to dá používat jinde, jsou třeba mokovací frameworky, například Synon, kde řeknete, že chcete namokovat tuhle tu funkci a to jméno funkce tam dáte pomocí stringu. Což je něco, co se staticky nedá typovat, teda vlastně dá se to typovat. V TypeScriptu je key of operátor, který funguje tak, že vlastně vám vytvoří enum, který je složený ze všech proper, které jsou v tom objektu. To znamená, že vám to řekne, že jestli ta properta existuje nebo není. Zároveň potom to funguje i tak, že ve chvíli, kdy ty property nějak přistupujete, tady máte třeba set property,
takže je schopný to zjistit, jaká je ta návratová hodnota. To znamená pomocí něčeho, co jakoby za danlivý dynamický přístup, to znamená přistoupím k objektu a pomocí stringu se snažím získat nějakou propertu pomocí jména. Tak mi to řekne, že ta properta buď neexistuje, nebo dokonce, že ta properta má jiný typ, než bych očekával. To je tady v případě... Jo, to tady asi nemám. Jo, byl tam příklad i ze set property, kde teda jsem nebyl schopný třeba do property foo dát string, právě kvůli tomu, že TypeScript je schopný na základě těch informací vyredukovat, že přistupuju k propertě, která je typu číslo. Takže tohle to je něco, co asi běžně člověk nemusí vědět, ale je to něco, co hodně pěkně potom se dá použít v knihovnách a ty knihovny vám potom jakoby dají lepší typovou kontrolu. Tak, důležitý o TypeScriptu je, že žádný typy nejsou v runtimeu. Je to něco, co mi přijde, že mají lidi problém pochopit a u nás ve firmě jsem to musel lidem opakovat asi třikrát a potom jako už teda jim uznali, že asi nemá smysl to řešit, takže prostě na základě těch typů nejsou schopni dělat nějakou deserializaci jako v Javě, v C-Sharpu a kontrolovat datové kontrakty. A na čem vlastně TypeScript běží, jsou typové soubory, .dts, a to je něco, co můžete dodávat externě. Vlastně JavaScript, většina projektů nic takového nemá a existuje projekt Definitely Type, kde právě lidi takhle přidávají typingy pro různé knihovny. A vlastně to styka stává de facto standardem pro typy v JavaScriptu. Když chcete nějak pracovat s typama, tak si tohle to stáhnete a začnete s tím pracovat. A zajímavé je, že na ty typingy se dá použít i JSDoc anotace. Je to dost nepraktický, když tam děláte něco složitějšího, tak je to fakt hnus a nechce se vám to psát ani číst. Ale TypeScript i na základě těch věcí, když máte jednoduchou funkci, kde říkáte, že to má string nebo číslo, tak je schopný s tím pracovat a využít to na to, aby udělal typovou kontrolu.